Dobrý den, vítáme vás u dalšího dílu Cvičme v mysli s NLP a s Blue Gymem. Dneska se naučíme jednu z úplně nejzákladnějších a naprosto nejjednodušších technik, která se v NLP používá. Je potřeba ji porozumět velmi dobře a naučit se ji precizně, protože na ní potom později budeme stavět. Tato technika se nazývá kotvení. To kotvení, tu techniku si teďka teoreticky vysvětlíme a poté vám ji prakticky si provedeme spolu. Důležitý je, cílem toho kotvení je takzvané umocnění a zakotvení si zážitku nebo pocitu ve vaší denní situaci. Kdykoliv vy budete potřebovat se cítit lépe, než se cítíte, jakkoliv pozitivněji, vybavíte si tuto techniku, provedete se ji a veškeré obavy zmizí. Důležitý je, aby vy jste si vybrali v tuto chvíli jeden naprosto pozitivně laděný zážitek ve vašem životě. Mohlo to být, kdykoliv jste byli třeba malé děti, jakoukoliv vzpomínku, mohlo to být, co se vám stalo dneska ráno a líbilo se a bylo vám příjemně. Pozor, kotva musí být definovaná pozitivně. Nemůžete udělat to, že se chcete zbavit nějakého strachu nebo zbavit obav. Nefunguje. Kotvíme pouze úplně nejzákladnější věc, příjemný pocit. Principem této techniky je to, že vy si vybavíte vzpomínku, cokoliv vám bylo příjemně. Vědomě si ji prožijete, zůstanete u té vzpomínky a jak budete nejvíc na nejvyšším vrcholu toho příjemného pocitu, vyberete si na těle jakýkoliv bod. Ten bod si zmáčknete. Může to být zápěstí, může to být ušní lalůček. Budete ho držet, prožívat techniku. Ve chvíli, kdy odděláte, kotvení přestane a vysvětlíme si, co dál. Já si například vyberu situaci, že se chci cítit tak, jak když doběhnu po svém tréninku. Cítím se výborně, vyrovnaně, krásně. Uvědomím si tu situaci, zavřu si oči a tu situaci si prožiju. Naprosto vnímám, co teďka vnímám v těle, jaké jsou to pocity. Zintenzivním si ten pocit, roztočím jakoby ten pocit a představuji si, jak mi je. Nic jiného nevnímám. V tuto chvíli, kdy opravdu cítím to, co cítím, slyším to, co slyším, prociťuji, vidím, možná vidím nějaké lidi v tom zážitku, zmáčknu si ušní lalůček. Dávám velký pozor na to, kde přesně ho mačkám, jakou intenzitou. Je to velmi důležité. Pořád jsem u toho zážitku, kdy dobíhám, kdy je mně dobře. Ušní lalůček či jiné místo držím tak 15 vteřin, potom pustím. Nic víc. Tak, to ouško nebo tu kotvu zopakujete tak 4 až 6krát. Držíte 15-20 vteřin, prožíváte, ničím si jiným nerušíte, potom pustíte. Zopakujete 5 až 6krát a potom kdykoliv pro test kotvy během dne zkusíte si zmáčknout ucho a možná vás překvapí, co se stane. Možná se během pár vteřin vyplaví pocit přímo ten, který vy jste si takzvaně zakotvili. Takže my vám přejeme s Blue Gymem hodně zdaru a jakkoliv vám to znovu přijde divný, zvláštní, nesmyslný, mačkací ucho. Uvědomte si to, že to děláte jenom pro sebe a pro vlastní pocity. Takže hodně zdaru a krásný den. Příště naschle.